Já když jsem dostal pozvání, abych tady dneska hovořil, tak já jsem zvažoval různá témata. Zvažoval jsem téma třeba pro ženy, oblíbené téma, jak se 40 dnů postit a přitom nepřibrát. Pro manželské páry jsem zase nabízel téma muž a žena, pozor, vysoké napětí. Pro věřící téma je předběhnout mého pastora do Božího království. Daniel říkal, že někteří z vás jste podnikatelé, tak jsem říkal, tak já budu mluvit na téma těžký život šervotu v podnikatelské židli a jejich ochrana. Ale pak jsem si zvolil téma, které pro vás, pro mnohé z vás, bude trošku vzdálené. A přesto bych vás chtěl seznámit s tím, co je v mém srdci. Chtěl bych mluvit o lidech, kteří prožívají samotu, bolest a utrpení. Někteří z vás ty věřící, tak Pán Ježíš, on měl soucit s trpícími lidmi, s nemocnými, s opuštěnými, s malomocnými a s těmi lidmi, kteří byli na okraji společnosti. Já jsem před 20 lety jsem začal navštěvovat nevyléčitelné nemocné mladé lidi. Někteří z nich měli rakovinu, leukémii. Navštěvoval jsem lidi, mladé lidi, kteří umírali. Navštěvoval jsem třeba děti, co měli takové zvláštní onemocnění. Teď vám to říkám laicky, nejsem lékař, ale těm dětem odmírali plíce. Měli obsah plíc 3 litry, pak 2 litry, pak 1 litr, pak už nemohli dýchat, pak zemřeli, že se zadusili. A s některými z nich jsem trávil poslední chvíli jejich života, než oni zemřeli. Bylo to takové doprovázení, aby neumírali sami, někde za plentou. Před 16 lety jsem se seznámil s mladými lidmi, kteří mají onemocnění AIDS. Velice se to dotklo mého srdce, když jsem se dozvěděl, jak se nakazili. Někteří z nich se nakazili v 16 letech. Děvčata při prvním pohlavním styku. Kluci, když si zkouší píchat pervitin do žíly. Já když jsem slyšel těch příběhy, jak se nakazili, tak mě se to velice dotklo. A od té doby chodím po školách a mívám přednášky. Uvědomil jsem se, že je potřeba něco dělat, že je nesmyslné, aby mladí lidé zbytečně umírali v různých bolestech a že je mnohem lepší prevence, než péče o ty nemocné lidi. Tak to je důvod, proč už dneska víc než 16 let chodím po školách po celé republice a mívám přednášky. Ty přednášky jsou o sexu, o nemoci AIDS, o lásce a věrnosti. Mám docela trému, tak vás moc prosím o vaši toleranci. Já většinou přednáším pro mladé lidi, pro mládež. A většinou pro nevěřící mládež. A ve školách přednáším tak pro 30, možná 90 studentů. Někdy třeba pro 250. A to už je hodně, ale tady je veliká hala. A tady je vás daleko víc. A řeknu vám, mě se nejhůře přednáší pro dospělé. A nejhorší ze všeho je přednášet o sexu pro podnikatele. Protože téma sex, to je téma, které je vůbec nezajímá. Oni se jenom zajímají o to, aby dosáhli zisky, aby měli zaplacené faktury. A je velmi těžké přednášet pro dospělé a pro mladé zároveň. A tady někteří jsou také mladí. Tak vás teď dospěláky prosím. To je takový všechno úvod. Zkuste si teď v následujících minutách představit, že je vám 15-17 let. Čtete skvělé časopisy pro mládež, jako je časopis Bravo, Dívka, Playboy, Mateří douška. Díváte se na skvělé seriály pro mládež typu Beverly Hills 920. Sledujete husté filmy pro mládež Panici na nic, Prci, prci, prcičky. A vidíte všude reklamy typu Nevaž se, odvaž se. Kdykoliv, kdekoliv, s kýmkoliv a máte komplex měněcosti, že už vám bylo 14 let a ještě jste neprožil orgasmus a neměli jste sex. Jste ve škole a čeká vás nudná přednáška na téma o nemoci AIDS, o sexu, o lásce a věrnosti. Tak, ještě vám musím sdělit na začátek. Já sice vypadám, jako kdyby byl HIV pozitivní. Jsem hubenej. Jako kdybych je chronický průjem. Už nemám skoro žádné vlasy, jako kdybych chtěl po chemoterapii, ale prosím to jenom zdání. Já tak vypadám, ale HIV pozitivní nejsem. Já to vždycky musím říkat ve školách na začátku přednášky. Já když zapomenu, neřeknu to na začátku, tak často první otázka na konci bývá anonymně. Někdo se přihlásí a zeptá se Tomáši, jak ty ses nakazil. Tak vám to říkám na začátku. Nejsem HIV pozitivní. A kdo se na konci zeptá, jak já jsem se nakazil? Tak dostaje do zubu. A ještě vám řeknu, máte dneska jedinečnou příležitost mě slyšet, protože já přednáším hlavně zahraničí.
Mnohokrát jsem přednášel v Rusku, byl jsem zase v 50 městech, na Ukrajině ve 40 městech, v Kazachstánu, Tadžikistánu, Estonsku, v Bělorusku, v Laskale, v Las Vegas, v Los Angeles a dneska tady v Praze. Kdybyste se chtěli na konci přednášky na cokoliv zeptat, tak až to skončí, tak buď to můžete napsat na papír, protože dáme jednu přestávku možná, a nebo se můžete anonymně přihlásit. Řeknu vám, nejhorší otázky dostávám vždycky, když přednáším na základní škole v 8. třídě. Jednou jsem dostal otázku v 8. třídě. Pane faráři, dají se spermatem lepit obálky na dopisy? Nebo měl jste někdy tak erotický sen, že jste se ráno probudil a byl přilepený k prostravu? Jedna dívka, ta byla v 9. třídě, tak po přednášce přišla a ptala se, mě by zajímalo hrozně, kluci nemají žádnou panenskou blánu. A tak jeden lektor, co tam zrovna přednášel, tak říkal, člověče, ne. A ta dívka, ani kousíček. Ještě vám na sebe prozradím takovou důležitou informaci. Já jsem ženatý. Ano, přátelé, zázraky se skutečně dějí. A našla se taková dívka, která si mě vzala. A má žena Irenka, tak je skutečně pro mě velikou pomocnicí. Tak je to v Biblii napsáno, že žena je pomocnicí pro muže, tak někdy, když mě bolí hlava, tak mi říká, miláčku, pomoci si svatozář. A to skutečně... to okamžitě zabírá. Tak řekl jsem vám, že pracuji v církvi, také už 16 let přednáším o sexu a někteří mladí lidé, studenti, tak už mě přezdívají, že jsem sexuální pastor. A věřte mi, nejsem nějaký předuchovnělý kazatel. Věřte mi, když se jdu večer milovat se svojí manželkou, taky neříká, miláčku, dneska bych se chtěl s tebou duchovně spojit. Přečteme si Žalm 23. My si s Jirenkou čteme Žalm 119. Nebuďme předuchovnělí. Nikdo z nás, kdo jsme tady, tak nikdo z nás se nenarodil z modlitby a půstu. Chtěl bych vás také poprosit během toho mého povídání, tak já bych potřeboval vaši spolupráci. Když se vás na něco zeptám, tak mě můžete odpovídat. Tak teď si to vyzkoušíme. Položím vám otázku. Jestli pak víte, kdo je autorem sexu? Kdo vymyslel jako první sex? Já jsem čekal, že řeknete Radim Uzel. Tak já si to taky myslím, že autorem sexu je Pán Bůh. A když hovoříme o sexu, tak si musíme uvědomit, že sex není jenom duchovní. Bůh nás stvořil s potřebami. Já jsem přesvědčen, že Bůh stvořil sex pro naše potěšení. Ne pro své potěšení, aby se nás díval daleko hledem a šmíroval. Jestli pak víte, proč Adam usnul, když Pán Bůh vytvářel Evu, já si myslím, Adam kdyby byl vzhůru, tak by Pán Bůh do toho kecal. Tak by říkal, Pane Bože, hele, tady nahoře, na prsou, tady trošku přidej, tady trošku uber. Teď jsem si vzpomněl. Jeden stařičký farář kázal a četl, není dobré, aby byl člověk sám. A proto Bůh řekl, že mu přivede ženu pomocnici. A pak ten pan farář otočil stránku Bible a četl, bude 300 loktů dlouhá, 50 loktů široká a 30 loktů vysoká. A četl Míry Noemovy archy. Měl slepené stránky Bible. Tak teď přejdeme k vážnému tématu. Tak nyní vás seznámím s přednáškou, tak jak jim mívám ve školách pro studenty. Jsou tu i mládežníci, tak bych chtěl hovořit především pro mladé lidi dneska. A domnívám se, že i vy dospělí si z té přednášky můžete něco odnést, nějaké důležité informace. Mnozí mladí lidé, ale i podnikatelé, co jezdí za sexuální turistikou do Thajska, tak si myslí, že AIDS je daleko. Já jsem viděl fotografii, ta fotografie byla, mám dojem, že z roku 1951. A na té fotografii prostě byla zkouška jaderného výbuchu. A na té fotografii byli výzkumníci a pozorovatelé. A ty měli černé brýle. A mysleli si, že když se budou dívat z dálky na ten výbuch, na ten jaderný pokus, takže ty černé brýle je ochrání před tím jaderným výbuchem. A po tou fotografii bylo napsáno, že všichni do jednoho zemřeli. A mnozí mladí lidé si neuvědomují nebezpečí, které hrozí, když praktikují nevázaný sex.
nebo když užívají nitrožilně drogy. Mnozí mají černé brýle. A když se hodí žába do hrnce s vroucí vodou, tak ta žába vyskočí. Jestliže ji dáme do hrnce se studenou vodou a budete pomalinku zahřívat, ta žába se uvaří. 20 let. Miliony lidí umírá na AIDS a mnozí to vůbec nevidí. Lidé se pomalu vaří jako ta žába. V roce 2005 byla vlna tsunami. Byla to veliká tragédie. Nemluvilo se o ničem jiném, rozhlase, v novinách, v televizi. Tenkrát zemřelo 220 tisíc lidí. Celý svět se mobilizoval. Lidé dělají sbírky, aby vypomohli s humanitární pomocí. Přátelé, nemoc AIDS, to je jako kdyby se vlna tsunami prohnala v Africe dvakrát měsíčně. A vůbec se o to nemluví. A je klid. Jihoafrická republika. Dneska je tam více než 6 milionů lidí HIV pozitivních. Botswana, Namibie, 40% všech lidí HIV pozitivních. Afrika skutečně vymírá. Možná se řeknete, nestraš nás. Afrika, to je daleko. My jsme tady v Praze, my jsme za Vltavou, nás se to netýká. Ale virus HIV, toto onemocní AIDS, už je také v Rakousku, v Německu, v Polsku. A Světová organizace tvrdí, v Rusku na Ukrajině to může být během několika málo let horší, než je to v Africe. Já jsem byl mnohokrát v Rusku. Byl jsem až na Sibiři v tomto městě, to město se jmenuje Irkutsko. Na Sibiři je docela hezká zima. Zimě tam bylo minus 55 stupňů, pohoda. A lékař vyprávěl, za 10 let testování, ty dnes si, kolik tam bylo lidí HIV pozitivních za 10 let v tom městě. To město je větší než Brno. Za 10 let tam bylo 36 lidí HIV pozitivních. Já jsem si říkal, já jsem jedu takovou dálku 6000 km a vy tady máte jenom 36 lidí HIV pozitivních. V duchu jsem si říkal, to jsem nemusel jezdit daleko. Stačilo zajít do Pardubic, do Kolína. Tady v Praze je daleko víc. Lékař říkal, to bylo do roku 98. Rok později v tom našem městě už bylo 1900 lidí. V roce 2000 za jediný rok přibylo 12 000. A lékař říkal, to jsou všechno mladí lidé od 10 let do 25. Já jsem se setkal s děvčaty během 10 let. Kluci 11, 12 let a byli HIV pozitivní. A lékař říkal, my pro ty mladé lidi nemáme léky. Já jsem se ptal, pane doktore, vy nemáte ani acylpirin, paralén. Jak těm lidem pomáhat, když mají vysokou teplotu, bolí je břicho, hlava. Mají střevní potíže, vy nemáte obyčejné léky. On říkal, ne. Já jsem si pomyslel v duchu, no tak to jste doktor na baterky. Tak jsem se ptal, jak těm lidem pomáháte, když mají veliké bolesti. A ten lékař říkal, když mají veliké bolesti, jediné, co pro ně můžeme udělat, je to, že jim přivážeme ruce provazem. Nohy jim připoutáme provazem, třikrát denně jim dáme napít vodu a najít suchý chleba. V hrozných bolestech ti lidé umírají. Ten lékař byl nevěřící. Já jsem tam měl seminář pro křesťany z různých církví. Já si pamatuju, jak ten doktor, ten lékař nevěřící, takhle sepnul ruce a říkal, vy křesťané, pomožte nám. Já nemám čas, abych chodil po školách a vyprávěl o tom. Já nemám čas ani těm lidem je poučovat, co můžou, co nesmí. Když jim oznámím, že jsou HIV pozitivní, já jim musím něco říct, musím je poučit. Já mám těch lidí tolik, že na to nemám čas ani. Vy křesťané, vyběžte do školy, vy nám s tím pomožte. Přednášel jsem ve městě Samara. V roce 2001 tam bylo 5000 lidí HIV pozitivních. O dva roky později v tom samém městě už bylo 20 000 lidí HIV pozitivních. Na Ukrajině ta situace ještě horší. Oděsa má milion obyvatel. Velké město jako Praha. Dneska je tam 100 000 lidí. HIV pozitivní, včetně malinkých dětí od narození.